Takže nás vítám u dalšího Let's Play kanálu Stay Steak. Já jsem Katamodlok a dneska hrajem hru Garry's Mod, konkrétně Game Mod Trouble in Terrorist Town. Jednoduše jde o to, že máme být buď to traitor, nebo innocent, nebo detektiv. Innocent prostě je jakože nevinnej, traitor je takový zrádce jako Allahu Akbar. Fuck, Marcy, hej, teď kámo, máš jako pěkný tryskáč a všechno, ale what the fuck off, man. Lekavej. A pak je tady detektiv, který to má řešit všechno, že jo. Krom toho jsem moc netočil, protože jsem měl složitý víkend a blablabla, nějaký další info o mě. Říkám vždy, oh shit, to nebylo dobré. Nevím, jestli mě někdo střehl, jo, dost pravděpodobně. Oh fuck, je tady někde snipar. Oh fuck, no tak to jsem ale kokot potom, kámo. Je on stál přímo za mnou prostě, a bože. No jak vidíte, jak jsem to dlouho nehrál, takže budu dost nubit. No co dál? Jo. Katamurak mi říkají tady. Jsem docela nováček, možná mě budu šikanovat a podobně, když to tak nemluvím. No ne. Jo, co jsem teda dělal? Takový lifestyle, jakože live young, die hard jsme měli, takový ty pařbičky, tak. Strašný hlavobol. Šílený dny, šílený noci, tyhle. Potom další den jsem byl v Praze a tam jsem byl nějaký výstavě o nějakých kosmonautech, kde jsem se naučil funny fact, že kosmonauti lítali do vesmíru ty vole s Coca-Colou a s Pepsinou, jako nejdřív s Coca-Colou automatem, potom s Pepsinovými plechovkama. A ten oxid uhličitý jim jako to prostě zvraceli ven a plavali kolem nich slinky, jako to je fakt krásný, krásný detail. Takzvaný mokrý říhnutí se tomu říká. Tamhle je Slendyman s kloboučkem a holubem. Ok, uvidíme, třeba budu traitor, to je větší sranda. No, co si děláte, kozy. Dostanu špatnou karmu a reportnou mě. Wow, co si děláš? Píči. Po druhý, vole. Jedna debilní věž. Ani nevidím přes ten plamen. No, je po něm. Jo, je to on. A zabil jsem ho já, jej. Tady je derp, bohužel. Rest in peace derp. Oh shit, rest in peace me. Ty vole, to je ten kawaii bitch. Ok, to se dalo začekat. Ty lidi šílo, já řeknu nějaký bombokomba. Tohle je dobrá gra, dobrá podgorice, já vám to chci ukázat. No tak ne, samozřejmě, budu fucking innocent, ještě mě zabijte vole. Ok, Indiana Jones dělá pičovinky. Jako jsem tam docela suspicious, ale... k bezpečí. Oh, to si děláš kozy, hej! Zabil mě svět. Ok, z nějakého důvodu jsem na německém serveru. What the fuck? Žený random killy a random granáty pod mý pičovinky. Tak já vás nechám o samotě. Bych sral hermelín z nějakého důvodu. Kato chmedlo, mě... Všude mi říkají jeden přízvuk, fuck. Thank you guys. No, byl to freezer. Jdeš domů. Tahle ta hra už to bude o něco, jakože, o něco, vážně. O něco živější, je tady 12 lidí. Nějaký rusáci jsem tak slyšel. Čím je tohle? What the fuck? Co? Na lodi, dámy a pánové, teď to bude energičtější, teď to bude vraženější, teď budu traitor. Já si to zasloužím po všech těch letech Zoidberga. Derp. Derp. Minulý jsem se na něj koukal, jak mě zabil, jo. A teď jsme na nějaký ruský lodi, jsem hyperaktivní. Komčenko. Sten je child molester, takhle to vidím. Je to pedofil prostě. Tady jezdí jaká loďka, to je taky docela cool. Je to fun. Jen aby se nenasral, hej, ten Sten. Dang it. A vyhrál child molester. Ten zvajník je hrozný, to je snipar prostě. To je Allahu Akbar ve své přirozené podobě. Ačkoliv bohové nemají být zachyceni v symbolech, tak on je.
jakož je to snipár. Nějakou zbraň, mám deagle. Tak si nepřežiju, hele. Si nebudem lhát, masturbating. Ok, že prostě jede, bylo. Monitor se tak trošku zcrtečkoval. What the fuck is going on? Stop shooting, guys. Hej, někdo umřel. On ho zabil. Ty zrůdo, jdu si pro tebe. Fuck. Co se sakra stalo? Zabili nám se. Hej, co? To jsou... What the fuck prostě? Oh shit, Alacha, oh shit. Not good, Ivan je traitor. Kde je Ivan? Ivan Gunáš. Zase child abuser. Tady ty hlasování, kámo. Vote one. Ok, začínáme na vršku lodi. Mám brokovku. Pumpkovou. Pumpíka. Lepší normální vedlo, je ta pampeka pomalá. Hrozně hlučná hlavně. Hey, fuck off! What the fuck? Já jsem si šel C4. Oh my god! Oh! Nice. Neumí ani probourat okno, kokot, jo. Hlavně, že má tris, no. Vyhráli, no, tak to jsme vyhráli teda. Ivan, on to odpálil všechno, ty vole. Huge. To je fakt zbraň století tohle, ty vole. A body armor. Drž hubu. Motherfucker. Na mě nemáte. Jsem Matrix. Kdybych to neměl na kameře, bych se posral. A ilumináty právě mluvili do vizčetu. To je scary shit. Měl bych na loď, tady nejsem bezpečný. Počnu tím, že si přeměním zbraň. Já sem lezu. Považte se mě teďkon odpálit někdo, ty vole, abych těko killnul, kurva. Vždycky ten orgasmus. Ok, já se na chvíli se vezmu huge. Ačkoliv je prakticky nepoužitelné, já si prostě... Respekt. Nechci, no nemám rád tamhle. The fuck? On byl evil. Oh no, hodili ho přes palubu. I'm rigged. And Mars too. Oh, thank you. Catch balls. His name is Captain Murdoch, if you wonder. The ghost, the traitor. There are two players swimming in the. Tak aspoň se vydal dohromady, nebo co? To se řekli moje jméno, tentokrát Katamuslok, nebo co? Jak jsem na tom byl? Rifle, jo, tak to dává smysl, no, mě quick koupnul. This person was a traitor! A tak jako spustil jsem to, vidíte to, už se... To divoký, takhle to má být, to je ta arena. Nikdo neví, kdo je kdo, ilumináty zemřeli. Ilumináty! Ne, the body of ilumináty! Ještě tady Kavik. Kavik, Conquercom, a to jsou všichni. What the fuck? To ještě neslyšel tohle. Oh damn son! I have a dream! I have the dream! Jdem do podzemě. Podzem gang, yeah, beautiful. So koupit shield. Buy equipment. Knife asi. Jsme spíš silence. To si děláš píču. To zase podělal. Ne, po něm.
Na ní. Tak teď už nevím. Pomožte mi. Oh shit, tady je C4. Run! Allah akbar! OK, další mapa se jmenuje The Dolls a jednoduše jsou tady panenky, jsme v miniaturním světě a jsme ve světě vlastně malý holčičky. A žebříky jsou moje nepřítele. Not a good idea. Fuck you. No, you don't know Kata. Kata doesn't exist. Kdyby píče vede prostě, já už mám dost tady být připostránkovaný z něčeho. Kakashi! Zabil mě Kakashi! Sorry about that. Proven! A docela jsem to killoval, tak to byla rychlovka. Mě tíž naštvalo to, že mě se smáznul další soubor. To byl docela dobrý, já bylo, že jsem skočil do vody a... On mu skočil na hlavu ten kláč. Hej kámo, what the fuck? Sipli. No. Kakashi is dead. Poor Kakashi. Na akurabandro Kakashi is vaskalashi. OK. Už by zase stačilo tady tý rádoby. Něčeho. Můžeme se prohlížit, co tady v tom pokoji má. Mezi tím, co oni se povraždí, už jich moc není. Horny? Nebo tak něco? OK. A tady je, hledá se Nemo. Tady jsou panenky, se kterými bych si fakt hrál, spousta srandy. A tady je Kitty a tady ty ještě jedna Kitty, tady myslím, že tady je the fucking Kitty, ne, ještě myslím, že tady byla jedna kočka, bukuci, no tak ne. Jako náhodou na to, že jsem tady byl úplně firstborn of Akatosh. Máme kraviny. Prosím, ať jsem traitor. No tak dobré. Dobré, to tam je. Pohodě, to tam je. Tentokrát to zkusím být silent. Silence! I kill you! Jdu zabít Kejka. Nejdy skupím tohle. Nico. Get out. He's a T, I can feel it. Jsem měl udělat nějak silent. Já jsem si to úplně zničil. Rychle, do dollhouse. I'm safe here. Hi boys. You wanna play? I'ma play hard. Work hard. A od se vršlo, teďka na anglicky. Doufám, že na ten gameplay se vám líbí. Když tak ano, tak dejte subscribe a like. Ne, já to zkusím udělat krátký, jen takrát fakt. Hodně těch scének, co jsem udělal, tak mi tam chybí, takže s tím nebudu nějak pokákákovat. No. On mě viděl. No to ne, tohle. Captain Murlock is a T. Hej kámo, ne? Oni vědí. Ale nevědí, kde jsem. Come on, Murlock is a tree. Já jsem strom prej, nebo co? Motherfucker! KOS, get a Murlock. Please no, boys! Už je pozdě. Ale ne, žebříky. Hej, už mě zase... Můj hlavní enemy. Musím do myší dňury. 10 pointů, to je málo. Come on, guys, já tady úplně vraždím. Mason ještě chybí. OK, už jsme to dali. Kolik jsem? Oh shit, já jsem byl dobrý. Nakonec tady máme... Ježišmarja, mi se tam otevřil Daru Sandstorm. Klasickou mapu The Dust, jestli znáte z Counter-Strike'u. 1.6, myslím, že v globálech to je taky asi. Já ještě nehrál teda, jako jsem jako pozadu, já vím. A jo, jednoduše mě mrzí, že jsem se nemohl připojit na moc dalších serverů, no to načítání je strašně dlouhý. Všichni tam píšou, že to je nějaký easy fast gameplay a potom to dopadne tak, že se chcete připojit a prostě... 400, ty vole, addon. Proč ne?
Kam já jsem se nemohl dostat. Oh shit. Ale docela jsem si to dával, protože to bylo takový náhodný strašně. Creeper? To šlo ze mě? Fuck off, ne, no deal, jsme, to by bylo tak strašně trapný. Motherfucker. Se bojím. Nejde střelit to zároveň. Aspoň jsem měl koule. No, I have a lot of skills.